Tak dobrý večer. Snad nám sem bude proudit vzduch. Nějak jsme se pokusili to zařídit. Tady jsou dobrý ty větračky a Leona řekla, že ještě otevře tam dveře a ono až to bude profukovat, tak prostě to poznáme podle toho, že se nám bude lépe dýchat. Tak kdyby náhodou někdo omdlíval, tak si připlatí. Protože to je změněný stav vědomí a za to se platí. Já jsem vlastně, já doufám jenom, že nemusím k těm knížkám, vždycky, že jo, často se děje, že se mnou jede ten Milan a on o těch knížkách mluví rád, já zase tím, že jak jsem mi napsal, tak je mi to takový hloupý, tak jediný, co bych k tomu řekl, že mám tady sebou dvě, jedna se jmenuje Psychologie souhlasu, je to taková hlubinná studie, která se zabývá analýzou komunikace a spíše se tam zaměřují na překážky v komunikaci, jako jsou třeba názory. Mnoho lidí si myslí, že jejich názor je něco, co jim komunikaci umožňuje, a já si myslím, že často je to právě naopak. A to nemluvím ani o předsudcích, jo, který samozřejmě nikdo nemá. Takže já jsem si je musel vymyslet, abych je do té knihy mohl napsat. Takže je tam vymyšlená kapitola o předsudku. A vlastně snažím se tam zkoumat tyto určitý fenomény jako takový uzly komunikační, na který člověk třeba naráží, ale zajímaly mě tam potom i ty hlubší úrovně, které se třeba dají označit jako třeba přesvědčení. Přesvědčení už je trochu hlubší věc než jenom názor. Názor může člověk změnit relativně jednoduše, ale přesvědčení mění velmi obtížně, že? Protože přesvědčení vlastně samo už je tím argumentem. A to nemluvím o porozumění. Jo? Když jsem se tak tím začal zabývat, tak jsem si říkal, to je zajímavý, když se někdy, ono se to taky někdy stane, jo? Věřím tomu, že každý z vás to musel někdy taky v životě zažít, že najednou se setkáte s porozuměním. Jo? To je věc vzácná. A já jsem potom, když jsem hledal taky nějaký jiný prameny o porozumění, tak jsem najednou ke svýmu úžasu se dočetl u Junga, že se tím taky zabýval. A on říká, že porozuměním se vlastně vymaňujeme z nadvlády nevědomí. Jo? Že do té doby člověk je takovej vlastně jako spoutaný tou nevědomou energií. A teprve, když porozumí, tak se z toho osvobozuje. A kupodivu jsem pak zjistil, že Platon se tím taky zabýval. Jo, a ten žil kdo ví kdy, že jo. To je už dneska skoro 3000 let to bude. A taky tam prostě jim to porozumění zjevně bylo něco vzácného. Takže to je kniha o psychologii souhlasu, kde teda se snažím naznačit to, že když člověk překonává tyhle ty určitý uzly a nějaké integruje, takže dokonce se může pak začít sjednocovat sám se sebou. A to je takový už vlastně proces, který je velmi výživný a když ho člověk zažívá, tak myslím, že může zažít potom i takové věci, jako je třeba takový to štěstí, který nepotřebuje ten důvod. Jo, hodně lidi mají třeba štěstí, když vyhrajou ve sportce, tak jsou strašně šťastný a když potom s nima děláte, u nich třeba zkoumáte, jak jsou na tom za rok nebo za dva, tak zjistíte, že to štěstí opravdu nemělo dlouhého trvání, velmi často. Že to štěstí, který přichází jakoby z vnějšku, není často, kdo ví co, zatímco takový to dětský přirozený štěstí, ke kterému se vracíte, když se sjednocujete se sebou, tak to je něco trochu jiného. Takže o tom je ta kniha Psychologie souhlasu. A ta druhá, to je taková novela, jmenuje se Cesta. A já jsem vlastně ji napsal v době, asi v roce tak 93, myslím, kdy jsem začal zažívat takový stavy, který dneska jsou označovaný jako psychospirituální krize. To jen, já jsem to nevěděl, že se to jmenuje psychospirituální krize. To tenkrát ještě o tom nikdo takhle nemluvil, tak já jsem jenom čekal, kdy to pomine a ono to furt jako spíš narůstalo. A já, protože to byly zážitky, které jsem nechápal, které mě dezorientovaly a snažil jsem se pro ně najít nějakou formu, nějaké vysvětlení, tak jsem vlastně asi 3 měsíce psal tuhletu knihu, tuhletu novelu. Říkal jsem si, zkusím si to nějak zpracovat, jako kdybych o tom třeba někomu vyprávěl. No a pak jsem to zapomněl, že jsem to napsal. A asi po 20 letech jsem odcházel z bytu
A jako moje bývalá už dneska manželka říkala, vem si sebou ty papíry, prostě tady na to se jenom práší. Já jsem se stěhoval do jurty, tak jsem si říkal, to bude dobrý, v jurtě člověk potřebuje zatápět. A oni ty papíry, jak se teďka do toho dávají ty zbrzďovače hoření, tak se s tím vlastně rozhodně zatápí. A tohle byly perfektní papíry, ještě starý právě, bez těch zbrzďovačů chemických, tak jsem si říkal, to je skvělý, tak se mi bude dobře zatápět v jurtě. Vzal jsem tu hromadu, takhle jsem chtěl ten první papír zmuchlat, že s tím jako zatopím. A najednou koukám, že to je něco, co jsem jako napsal já, tak jsem se do toho začetl a už jsem se od toho neodtrhnul. Takže to bylo vlastně příjemné znovu objevení něčeho a pak jsem navrhnul Miladovi, jestli to nechce vydat, tak to je taková jakoby novela, jo? Je to kratší příběh, jakási, jako, jak říkám, o setkání s něčím, co člověka přesahuje a o čem přesně ani neví, co si o tom vlastně myslet a nějak ho to jako fascinuje. A pak jsem ještě přinesl CDčko, který je úplně čerstvý. My hrajeme takové představení s Jardou Duškem, který se jmenuje Čtyři dohody a potom Pátá dohoda. A tam jsou písničky, které jako člení to představení. Často se nám stává, že pro lidi ty písničky jsou jako přestávka, jo? Že on na ně Jaroslav jako mluví, něco jim vysvětluje. A potom my začneme hrát tu písničku a oni se jako zvednou, jdu se třeba vyčůrat a přitom začnou mluvit. Většinou se dost zvedne jako hladina. Hodně se to děje, když hrajeme třeba venku v takovém stanu nějakým. Jo. A často mě pak říkal Zdeněk, hele člověče, já už jsem tě dneska ani neslyšel, jo, jako přes ty lidi. Tak jsme si ty písničky natočili, aby jsme je taky mohli slyšet a pouštět si je. Při tom představení často je to takový, jak říkám, zoufalý, ale někdy přijdou právě i lidi a říkají, helejte se, co jste to tam vlastně hráli? Takže jsme to natočili a kdyby náhodou někdo si to chtěl poslechnout i jako mimo teda to představení, kde, jak říkám, se někdy vám stane, že to tam ani neslyšíte, tak prostě si můžete pořídit CDčko a doma si to třeba pustit. To je konec obchodní chvilky. A teď bychom se teda mohli věnovat, my když jsme s Leonou vlastně ladili to téma, tak já jsem jí říkal, že už mě vlastně dlouho zajímá téma, který si pro sebe označuju jako archetypy českomoravské kotliny. Protože za A vlastně nemám rád moc takový to, jako, já vím, že v Češi nejsou moc nacionalističtí, ale přesto, jo, někdo žije na Moravě, někdo zase žije ve Slezsku, někdo žije v Čechách a většinou jste si asi všimli, že jo, to nejsem předpokládám jediný, kdo to postřehnul, že když se vedou vždycky ty rozhovory o tom, jak se třeba bude to jmenovat ta země, ve které žijeme, tak se všichni najednou ozývají, jako, jak by se to mělo jmenovat a vždycky se dojde k tomu nejblbějšímu řešení. V současné době žijeme v zemi, která je označovaná jako Česko. Už se to normálně používá. Už to používají i vzdělaní lidi. Používají slovo Česko. Jo? Myslím si, že blbější variantu jako nemohla existovat. Jo? Spotvořená, nesmyslná Moravsko. To by se vám taky asi nevím. No, Moravsko. Žijete na Moravsku? Ale dohromady žijeme v Česku. Jo? Mně přijde trochu smutný, že ty návrhy, které si myslím, že tam byly inteligentní, třeba Bohemia, kde by jako nemohl nikdo říkat, že se to zrovna jeho netýká, že jo? Protože by to bylo zastřešující a všichni bychom pod tímhle termínem si myslím sebe nějak najít mohli. Tak to nějak tak vyvanulo, protože ty, jak říkám, takový ty jako zajímavější názvy prostě lidi pominou bez povšimnutí a potom od někud takhle přijde něco takovýhleho a vlastně se to prosadí. Samo, tak nějak. A pak už to takhle je. A mám dojem, že proto jsem tomu říkal teda archetypy českomoravské kotliny, protože mám dojem, že i národ, který tady žije, je dost obtížné vůbec označovat jako národ. Jako v tom nacionalistickém slova smyslu. Protože nevím, jestli jsou vaše zkušenosti podobné, ale když se třeba, když potkáme, tam jsem měl kamaráda, který jako Polákům říkal řidítka. Já jsem mu říkal, proč jim říkáš řidítka? On říkal, se podívej na ty knírky prostě. Jsou řidítka. Vidíte prostě Poláka, nemusí zrovna ten knírek mít, ale prostě
jako poznáte, že je to Polák, jo? Když poznáte, potkáte Němce, tak dost často si všimnete, že je to asi Němec. Jo? Když potom potkáte třeba někoho jiného, tak ten národ, nebo jakási příslušnost národní k němu vlastně, k němu nějak patří. Já třeba polovinou svý krve pocházím z Vlčnova a když se moji příbuzní z Vlčnova dozvěděli, že žiju v Jurtě, tak byli úplně nadšený. Hned mi kvůli tomu telefonovali. Říkali, víš, jak se říká Vlčnovu? Já říkám, no to nevím. Mongolsko. Proč jsem Vlčnovu říká Mongolsko, že jo? Ale oni říkali, my jsme na to hrdí. Jo, to je z dob, kdy tady vlastně ty Turci jako pronikli hodně hluboko a vlastně že většinou ten voják si neodnese jenom suvenýr nějaký, obvykle prostě zasadí semeno, když už k tomu má příležitost a v tom Vlčnově oni prý dokonce, když dělali novej, jako hovořili o novém znaku pro Vlčnov, tak tam opravdu chtěli zanášet nějaký mongolský symboly. To, nakonec se na tom úplně nedohodli, takže to tam není, ale prostě chci říct, že, a to uvádím jenom jeden příklad, jo, zcela jistě bychom v té historii objevili veliké množství impulzů, ať už přišli ze severu, ze západu, z východu, anebo z jihu. A jak už jsem řekl, když voják prochází skrz nějaký území, tak obyčejně ho geneticky obohatí. A to území, kde žijeme my, tak prostě tady procházelo mnoho vojsk a mnoho válek. Jo. Hodně jich tady začalo a hodně jich tady taky skončilo. Takže když dneska se vlastně chceme dozvědět něco o něčem jako genetické příslušnosti tohoto národa, tak současné studie mluví spíš o příslušnosti keltské nebo slovanské v tom širším slova smyslu, ale jako něco specifičtějšího tady vlastně budeme hledat těžko. Skoro bych řekl, co Čech, to originál. Namíchaný tou historií, ať už teda válek, anebo jiných historických událostí. Takže i z tohoto pohledu jsem nakonec vlastně volil tady ten termín Českomoravská kotlina, protože se mi zdá, že se tím vlastně vyjadřuje i to, že jak se tak putovalo a cestovalo po té Evropě, nebo vůbec po tom světě, takže přece jenom lidé, kteří zůstali v téhleté kotlině, ať už z jakéhokoliv důvodu, tak musí mít něco společného v té nevědomé matrici. A Leona právě navrhovala, řekla, pojďme se věnovat archetypům teda jako té rovině síly. Jo, protože archetyp není nositelem jenom síly. Já bych možná se tady pokusil spíš jako vysvětlit, že archetyp sám o sobě je v podstatě neutrální veličina. Jo, je to něco takový jako médium určitý, který má jakýsi svůj charakter, to rozhodně ano, ale je velmi podstatný, co s ním udělá ten člověk, ten jednotlivec. Jak on s ním vlastně pracuje, jestli je vůči němu pasivní, nebo jestli v něm vyvolá agresivitu, to znamená, že ho pojímá z té stínové strany, nebo jestli ho nějak integruje vědoměji a tím pádem ho posouvá vlastně někam víc do vyšších vědomých úrovní, tak pak samozřejmě ten stejný archetyp může vyvolávat úplně jiný typ osudu, jo? Úplně jiný typ vlastně přirozenosti. A tak se teda zkusíme dneska podívat na ty archetypy, které nás nějak spojují, z toho pohledu té síly, jo? Jestli tam je nějaká síla, jo? Protože nevím, jestli jste to postřehli, v Čechách, nebo tady v tomhletom, říkejme teda v Českomoravské kotlině, aby se nikdo necítil dotčený, je tradiční způsob, kterým spolu lidé navazují kontakt, rituální nářek. Když se sejdou ve vlaku nebo u stolu, jako v Anglii se hovoří o počasí, jo? To je taky dobrý. Prostě počasí prostě je něco takového dostatečně neutrálního, dostatečně objektivního a zároveň jako je možno do toho projikovat vlastně lecos. Jo? O čem je tak jako trochu hloupý mluvit jako adresně, ale mohu tak jako zanadávat na počasí. Indiáni například říkají, že nechápou evropský způsob nadávání na počasí,
Indiáni říkají, že existuje pouze jeden typ špatného počasí a to je žádné. V tom jsou ještě jinde. No jen, že Indiáni nepěstují společenskou konverzaci, že jo? Indiáni spolu klidně sedějí 2 hodiny u stolu a neříká vůbec nikdo nic. Jo? V tom jsou podobní dětem. Ale pak se na sebe naladějí a pak normálně přirozeně začnou komunikovat. Zatímco v Čechách se tolik nemluví o počasí, ale rituálně se naříká. Jo. Co zase hroznýho se prostě nám stalo? Jak zase ty idioti tam někde, prostě co zase vymysleli na nás chudáky, obyčejný lidi, jako jak k tomu přijdeme? Jo. A taky s tím nikdo nic neudělá. Jo. A zase podívejte se, jako předtím jsme byli ovládaní z východu, teď jsme zase ovládaní ze západu, ono těžko říct, kdo nás vlastně ovládá, že jo. Je to zvláštní, jo, jako bychom na to byli zvyklí. Já jsem dělal takový pokus, když byl převrat, když byli takový ty lidi, chodili v těch ulicích a volali ty hesla, a hesla měli někdy, jako byly vtipný, já nevím, jestli si to pamatujete, jo. Mně se hodně líbilo heslo, byli na Václavském náměstí, se sešlo tak strašně moc těch lidí a všichni byli veselí. Tam se ten krám moc nenaříkalo. No, tam to byla trošku jiná jako atmosféra v tom prostoru. A někdo takhle na těch kandelábrech byly takový cedule a na nich vždycky byl, myslím, ten 26. sjezd nebo něco takového. A někdo tam vylez a takhle sundával ty tabule a najednou to náměstí začalo volat, sundejte ty sjezdy, sundejte ty sjezdy. No, bylo to i vtipný občas. Miloše do koše, že jo, na Štěpána, bez Štěpána, jo. Najednou ten národ ukazoval to, k čemu se možná teď dostaneme, jo, jestli se k tomu teda nějak dobereme. Takovej ten určitý génius, který v tomto prostoru vlastně existuje. A já jsem tenkrát dělal takový pokus psychologický, že jsem chtěl využít euforie těch lidí. A když se třeba volalo Havel na Hrad, jo, nebo něco takového, tak já jsem volal na Hrad nikdo. A vedle mě byl člověk, jak byl nadšený, tak to taky zavolal, nahrad nikdo, ale pak najednou uslyšel, co říká a už to jako neopakoval. Takže jako moje osobní revoluce ještě dřív, než mohla vůbec proběhnout, tak zanikla v písku. Takže čímž chci říct, že v jistém smyslu, jak si v tom archetypu je možné jakoby všechno a přece jenom ne. Jo? Přece jenom vlastně ta určitá mentální rovina, nějaká povaha nebo nějaká přirozenost prostě tady existuje a proti ní není možný tak snadno jít. Jo? To není tak vlastně tak úplně jednoduchý. Takže když chceme porozumět, teda řekněme obyvatelstvu Českomoravské kotliny, tak se pokusme podívat se trochu do historie. Protože historie v tomhle tom, nemyslím ani tak historii tu současnou, jo, ale takovou tu starší. Tady jsme nežili vždycky jenom my, že jo. Dokonce, nevím, jestli jste se tím někdy zabývali, jedno z prvních opravdu velkých stěhování národů bylo něco, čemu se říká indoevropská expanze. To je asi první moment, u kterého má smysl se na ně trochu podívat, protože on je něčím, co vlastně změnilo tvář populační tvář na této planetě a dokonce Eliade píše, že indoevropská expanze skončila druhou světovou válkou, definitivním rozvržením mocenských sil na této planetě. Myslím si, že byl velmi optimistický, protože nepočítal s tím, že indoevropská expanze může pokračovat do vesmíru. Což se děje teď. Jo? Kdo to jsou vlastně Indoevropani? Já když jsem tohle slovo slyšel jako za mladá, tak jsem si vždycky říkal, jsou nějaký Evropani, kteří žijou v Indii asi. Nebo Indové, kteří se přestěhovali do Evropy. Vůbec jsem netušil, že indoevropský národ byl vlastně národ, který jakýmsi zvláštním způsobem mentálně existoval trochu jinak než ostatní národy, které na té planetě žily, které většinou měly matriarchální charakter,
většinou byly obráceny k zemi, jejich božstva byla zemského, chtonického charakteru, zatímco Indoevropané byli velmi typičtí nomádi. A nomád v tom duchovním slova smyslu je vždycky obrácený k nebi. Jo, tam hned poznáte podle těch mýtů třeba, který ten národ je spíše chtonický, to znamená spíš obrácený k matce zemi, a který vlastně je obrácený k tomu nebi. A všechny jako nomádský národy, protože pro ně to místo na té zemi je reprezentovaný spíše kobercem, který se stěhuje. Jo, to je vlastně něco, k čemu oni se upínají, ale k tomu místu na té zemi je těžko. Proto se obracejí vlastně k nebi. Takže Indoevropané byli typičtí nomádi, nájezdníci, a ještě pro ně byla charakteristická jedna věc, v tomto smyslu, byli nejenom expanzivní, ale poprvé, aspoň co teda ukazují dějiny ducha, poprvé se objevil jako samozřejmý akt psychický princip nadřazenosti. Indoevropan byl přesvědčen, že je nadřazen svému okolí. Dokonce myslím, že jiný termín pro Indoevropany jsou Árijci, Áriové. No, oni si říkali Áriové. Ária znamená pán. My i taky to používáme, pane, paní. Jo? Už si toho tolik nevšimneme, že tam je vlastně tato úroveň v tom oslovení, ale pane, paní, jo? Jsme páni, páni tvorstva, to je věc. Tento národ, což je další velmi zvláštní rys, dneska asi už ne úplně pochopitelný, měl určitý druh území, na kterém teda žil, nebo na kterém se pohyboval. Bylo to někde mezi Kavkazem a Černým mořem, poměrně rozsáhlý území. A v tom, řekněme, ty 3000 let před Kristem, plus mínus, ono se dneska taky to přesněji dohledává a zdá se, že, to, že v tom budou ještě trochu nějaký revize těch teoriích, se dal do pohybu. Ono to vypadá, jakože našli určitý druh jako úspěšného přizpůsobení se realitě a začali prostě přibývat. Na tom místě, kde byli zvyklí žít, už se prostě nevešli. Jo, začalo tam docházet k určitému pnutí, k určitým přetlakům. Jung, který se tímhle taky zabýval, říká, že je mimořádně zajímavý, že první se dali do pohybu ti největší nespokojenci. Říkejme jim třeba avanturisté. Ti, kterým se zdálo, že tohleto prutí už pro ně jako není, tak se sebrali a šli prostě, vydali se na západ. Oni se teda samozřejmě vydali i na východ, vydali se i na jih. I na sever, ale nás teď budou zajímat ti, kteří se vydali na ten západ. Došli nejdál, kam to šlo, furt šli na ten západ. Tak kam došli? Do Skotska a do Jirska. No, takže když dneska hledáte, Jung na to, protože bavíme se o té přirozenosti, jo? Bavíme se o té povaze, o tom, co pro ty lidi je charakteristický. Pro tyhle lidi bylo charakteristický, že s tam těma ostatníma toho nechtěli za stolik mít společného, tak se sebrali a odešli kam, nejdál, kam to šlo. To ještě možná netušili, že tam ty se taky zvednou a půjdou. Taky. Takže Skotové a Irové v současné době, a je to pro ně charakteristické, jsou prostě hodně specifický. Jsou hodně specifický. Takový jako sami pro sebe. Jo? Ta Anglie nakonec se stejně dohnala a svým způsobem je integrovala. Jistě, že víte, že u kusu Irska se jim to stejně do dneška nepovedlo. U těch Skotů dejme tomu, jo, po dlouhých tvrdých válkách. Ale kus Irska pořád si udržuje svoji autonomii. Když jsem mluvil s nějakým člověkem, který říkal, že je z Walesu, jsem říkal, jo, Wales, to je jako v Anglii. On říkal, ne, to je ve Walesu. Anglie je jinde. My jsme Wales. A je nás milion. Jo? Tak. Takže to byli ty první, kteří došli nejdál na západ, zůstávají velmi svý ještě i do dneška, ale pak se vydala na pochod, na západ, řekněme ta středová část, ta, která v každé té společnosti vždycky reprezentuje to těžiště. Jo, řekněme, že reprezentuje ten zdravý, solidní úsudek.
Proto vlastně Angličané a Francouzi skutečně v jistém smyslu reprezentují to těžiště toho současného světa, nebo od té doby se to takhle vlastně jaksi stanovilo. Nemůžeme se tady zabývat třema detailama, ale zkusme si představit, že už se to strukturuje. Tady jsou avanturisti, tady je těžiště, Francouzi, Angličané, velké národy, které určují osud světa a Evropy. Pak teda jsou ty Němci, že jo? Taky patří ještě ke Germánům, jo? Z tohoto pohledu oni jsou vlastně ti, kteří naopak zůstali nejdál na východě, i když by tak rádi pronikli trošku dál na ten západ, ale tam už to prostě bylo obsazené, tam už to bylo ošefované. A proto Jung někde vysvětluje určitý typ komplexu méněcenosti, který pro Němce je charakteristický. Každý, kdo trpí komplexem méněcenosti, tak v podstatě vám většinou neřekne, že trpí komplexem méněcenosti. Ani Němec vám to neřekne. Málo který Němec prostě za váma přijde a řekne, největší můj problém je, že trpím komplexem méněcenosti. Ne, on vám řekne, mám méně, než si zasloužím. Takhle to je. Jo? To je bohužel takový to psychologický zrcadlo, že já se pamatuju, že za mnou přišel jednou jeden takový pán na konzultaci. Zdálo se mi, že přesně má ten problém, protože jsem viděl jeho manželku. S tím monoklem na obličeji, se kterým se vrátili z dovolení, že on jako vysvětloval, jak se ohřívá párek prostě v rohlíku, nebo já nevím kde. Takže protože to nechtěla chápat, tak si odnesla ten monokl, a protože teda se to opakovalo často, tak nakonec dala na radu svých kamarádů a odešla od tohohle muže, což ho teda nenapadlo do té doby. To bral tak, že ona je ten méněcenný faktor, je ona, že jo, samozřejmě. Najednou méněcenný faktor zmizel z kuchyně. A to je někdy pro takovýhle muže chvíle, kdy navštívej terapeuta. On se posadil do toho křesla a řekl, mám jeden velký problém. A já jsem to věděl, že ho má. Říkám, manželku už jsem viděl. A on řekl, jsem prostě nejlepší. No, skončilo to u jedné konzultace, protože on vlastně hledal soudruha. Jako do koalice. Takže třeba ho někde našel, u mě teda ne. No, takže ten problém té méněcenosti, jak říkám, nespočívá v tom, že by ten člověk jako to takhle deklaroval, spíš to musíte vysoudit z toho, co ve skutečnosti dělá. A je zvláštní, že i Jung se o tom někde zmiňuje, že v každém Němci vlastně tak trochu žije nějaký Faust. Jo? Ten, který pořád bude mít ten problém s tím, že by jako měl mít víc. Jak říkám, když se hne na západ, narazí na ty Francouze, že jo? No tak se většinou hejbali směrem na východ. Tady jsme potom teda už byli my, že jo. My jsme, myslím, velmi... Jo, a ještě chci říct jednu věc, abychom si rozuměli. Samozřejmě, že je velký rozdíl mezi takzvaným velkým národem a malým národem. I v té psychologii ohromný rozdíl, jo? V tom, jakým způsobem je konstituovaná vlastně duše těch jednotlivých lidí, kteří tam žijou. Junga se taky někdo ptal, Jungovi říkali, počkejte, ale vy jste došli úplně stejně daleko jako Němci. Vy jste vlastně stejná úroveň v tomhletom smyslu. A Jung řekl, to je pravda, ale nás není 80 milionů. Jo? V tomhle Švýcaři jsou podobní nám, tím počtem asi zhruba. A i jako ta mentalita těch lidí, kteří tam vylezli někam do těch hor, je taky trochu jiná než ty, kteří tam jsou někde v těch rovinách. Jo? Samozřejmě, že to je velký rozdíl. Jo. I uvnitř jedné země zjistíte, že lidi, kteří žijou ve městech, mají jinou mentalitu, než lidi, kteří třeba žijou v podhůří nebo v horách. Jo. Ta mentalita, proto se tomu říká, že ten horal žije trochu jinak, je trochu jinak konstituovaný. Takže v tomto smyslu si zkusme představit, že když teda ty Germáni, jo, ten první germánský kmen, vlastně jeden, řekněme, z těch nejexpanzivnějších, z těch nejostřejších, prostě zmizel, tak pak to začalo znovu se takhle vařit, akorát, že už to nemělo tu sílu jako tohoto typu, že ty lidi se sbírali sami a odcházeli, ale spíš byli vytlačovaní. No, protože, nevím, jestli jste si toho všimli, ale
tam na tom místě v podstatě teď je centrum Ruska. Jo, nic proti Rusům, ale nakonec oni v podstatě tam tvoří to těžiště. Jo? V tomto smyslu i oni patří k těm Indoevropanům, i když se to mnoha jiným Árijcům nelíbí. My jsme teda byli v tomto smyslu asi zřejmě buď vytlačený, nebo jsme se prostě dali taky podobně jako ty Skoti nebo Irové, prostě taky jsme si řekli, někam se pohnem, proto jsme asi došli nejdál na ten západ, je to velmi zajímavý. Jo? My vlastně, v tom je i určitý druh osudu tohoto prostoru, že nejsme uvnitř slovanského prostoru, my jsme vlastně nejzápadnějšími Slovany. Dokonce jsem četl nějaký rozhovor s nějakým jugoslávským režisérem, Kusturica, myslím, že to je, a ten říkal, no vy jste vlastně jako západňáci, vy vůbec nemáte ten temperament, co máme my, vy už jste takový ti usedlí západní Evropani. Už tam bylo vidět, že vlastně je v tom rozdíl, jo? Že je velký rozdíl v tom, kdo žije v jakým prostoru. Takže si zkusme představit, teď mi ještě dokonce psala jedna klientka, ještě právě před touhle přednáškou psala, teď jsem měla vizi, že ta republika naše je takovej penis zaražený do těla toho germánského světa. Ona z toho vyvozovala ještě pak takový zajímavý teorie. O stínovém charakteru tohoto označení, toho penisu, a že to by vysvětlovalo, proč vlastně tak na tom hradě jako je tolik těch... Takže je ta stínová část jako toho, té naší přirozenosti. Ale vidíte, taky je to způsob, kterým se na to člověk může podívat a celkem na tom taky třeba něco může být. Já bych řekl, že určitý rozdíl, který psychologicky můžeme najít mezi světem germánským a světem slovanským, je taky historicky daný. Často záleží, jak z kterého úhlu se na to kdo podívá. Termín slave, Slovan, vlastně znamená z angličtiny otrok. V tom tradičním, starým způsobu to vlastně znamenalo, že z těch Slovanů jsou ty nejlepší otroci. Teď nevím, jestli to máme brát jako kompliment, nebo jak to vlastně máme brát, ale já mám raději ten význam, který je trochu jiný, a ten je obracen k tomu slovu. Ten Slovan je vlastně ten, který vládne tím slovem. A jestliže vládne slovem, tak to znamená, že vládne nějakým typem inteligence. Jo? Že jestliže Germán je ten, kdo vládne třeba zbraní, agresí, nějakou mocí, jo? Nějakou silou tohoto typu, tak Slovan je spíše, inklinuje spíše k tomu vládnout duchovní silou. Jo, silou jinýho typu. Nepotřebuje tolik expandovat. Dokonce ani Rusové zase jako nevedli tolik expanzivních válek. Jo. Jasně, že jako každý obr přitáhne nějaký satelity. Jo, svojí gravitací, samozřejmě. Ale nějakých expanzivních válek v tomto smyslu zase tolik, jako tolik, kolik třeba právě ten západní svět, když se na to podíváte, na tenhle ten rozdíl, tak to je opravdu velký rozdíl. Jo, je zjevný, že tam v té povaze, v té přirozenosti je rozdíl. Samozřejmě každý si vždycky myslí, že na té jeho straně jsou ty lepší, jo? Pokud zrovna nepodléhá rituálnímu nářku. Pak určitě tam je to lepší, jo? Tam na té druhé straně. Ale spíše bych řekl, že to je teda jedna část té naší přirozenosti. Nejsme úplně typický Slovani, protože jsme došli nejdál na západ. Ale jsme Slovani. Jo, ta slovanská přirozenost tady určitě je. To znamená, že to řešení silou nám není vlastní. Jako z té přirozenosti. Jo, neznamená to, že jsme neuměli bojovat. To se tak nevím, proč se to traduje, tyhle ty představy o tom, že jsme neuměli bojovat. Spíš jsme nikdy nebojovali ty expanzivní války. Jo, myslím, v tom chránit tu hranici mezi tím západem a východem, v tom myslím, že byla vždycky určitý náš úkol. Jo, a myslím, že jsme v něm byli vždycky dost dobrý. Ale mluvme ještě o jiné věci, která je právě pro tu psychologii charakteristická, pro ty archetypy. Neboť
Ta kotlina, když už tady mluvíme o kotlině, tak to znamená, že ona je taky vlastně ohraničená těmi horami. Ta hranice, když se podíváte na to, jak je vlastně stanovená, je velmi přirozená. Jakoby jí právě vytvořila příroda. Ani ne jako ty lidi u těch stolů, ale jakoby byla daná tím horstvem, tou přírodou. A v tomto smyslu jsem četl někde velmi zajímavé úvahy o tom, že celý Karpaty jsou vlastně takový tělo draka a tady je ta hlava. To je jedna věc, to jde jako z toho východu. Ale zároveň, když se na to podíváte z toho západu, tak je to z toho srdce. Jo, že z určitýho pohledu je tady naprostý těžiště. Když jdete ze severu na východ, teda na sever nebo na jih, tak musíte jít tudy, že jo? Ze západu na východ zase musíte jít taky tudy. Je to těžiště. V jistém smyslu je to těžiště. Dokonce astrologicky patříme pod znamení lva a lev je takový ten královský element. Jo, ten královský. Ne ten, který chce někomu vládnout, ale v tom nejlepším slova smyslu by mohl vládnout sám sobě. A možná jste si to všimli, že to se hodně dlouho už neděje. Hodně dlouho. Možná jsme to zažili naposledy za Karla IV. A od té doby se to jenom devalvuje. Vlastně, jo? Tady ta síla. A tak se člověk musí ptát, jestli náhodou se nám neděje to, že vlastně žijeme tu stínovou část toho archetypu. Jo? Že právě nejsme, jakoby, protože lev, znamení lva je strašně zajímavý, když to hodně zjednoduším, protože tady nemůžeme mluvit jenom o tom znamení, ale ono neje pro nás. Jako velmi, velmi, velmi charakteristický. Lev má vlastně dva základní mody. Buď je to opravdu král, jednou jsme mluvili s Jardou Duškem, někdo navedl řeč na pana Polívku a říkal, všimli jste si toho, jak ten pan Polívka, jak kamkoliv přijde, tak na sebe strhává tu pozornost, jako snaží se být tím středem té pozornosti. A Jarda řekl, Bolek Polívka je lev. On nestrhává na sebe pozornost. On je v tom těžišti. A ten člověk to vůbec nechápal, ten druhý říkal, ne, já to vidím, on vždycky jako to na sebe jako strhává. A Jarda mu říkal, ne, on nedělá. On to je. To je ten rozdíl. Jo? Jo, někdo se jako to snaží a někdo to je. V tom to jakoby je. Jo? A ten lev, to je jeho vlastně řekněme ta nejlepší část, je to prostě rozený vládce. Zároveň se může stát, že právě se tak jenom tváří a v podstatě uvnitř jako hnije. Jo, pořád se ještě tváří jako lev, ale je rozežraný těma červama. A to je ta stínová část, to je ten stínový aspekt lva, jo, který si furt udržuje jakousi hrdost, ale vlastně to není hrdost. Jo, je to falešná, je to maska. Je to něco, co zastírá ten stín, jo, který z určitýho pohledu by se dalo říct, že tady už žijeme poměrně dlouho. I když možná, že v současné době se to přece jen trochu zlepšuje, Bůh ví, jako celý, tam se to vlastně bude vyvíjet. Ale když jsem si kladl otázku, jak se s tím vlastně vyrovnává ten český element, tak jsem hledal odpovědi u různých myslitelů, například Masaryk, říká, Češi, lidi, kteří tady žijou, měli vždycky ohromný cit, vypěstovaný staletím útlaku, ohromný cit pro rozpoznání toho, zda autorita, která jim vládne, je sama v pravdě. To znamená, zda bankovky jsou kryté zlatom. Psali i za komunistů. Ani neboli, ale písalo se to. A Češi vždycky přesně rozpoznávají, jestli ten, kdo jim má vládnout, zároveň taky umí vládnout sám sobě. To znamená, že jestli ta autorita sama žije v pravdě. Pokud ano, nikdy neměli problém jí respektovat. Pokud ne, byli k tomu nuceni vždycky jenom silou a samozřejmě, že si vlastně v jistém smyslu tvořili nějakou obranu. Nutně. Jo, nutně si musí tvořit nějakou obranu. V tomto smyslu si myslím, že Češi mají jako velký dar asi právě v té jakýsi inteligenci, kdy dokážou rozpoznat, jak věci jsou, dokážou je pojmenovat. Že kdo pamatuje ještě komunismus, tak moc dobře ví, že takový ty zprávy mezi řádky, takový ty jako dvou smyslný významy,
jak Svirák měl tu písničku, budeme žít jako v Praze, všude samé vedení. To jsme úplně jako, byli jsme blahem bez sebe. Jo? Že, ale je to ten způsob, kterým si jenom jako ulevíte vlastně. Jenom si ulevíte, protože pak stejně zařezáváte, že jo. Stejně to. Stejně se tomu prostě podřídíme. Ale je tu zvláštní element, který si myslím, že bychom mohli pojmenovat v té postavě toho Švejka. Já bych tomu řekl, že jestli by se dalo říct, co je pro archetyp Čecha, nebo toho, kdo žije v tomto prostoru, co je pro něj charakteristický, možná by bylo dobré říct třeba král bez království. Rozený král, který jako nemá vlastně čemu vládnout, všichni vládnou jemu a on se musí s tou situací nějak vyrovnat, buď to rituálním náskem, nebo prostě, nebo jistým druhem švejkovství. A tady bych se vlastně trochu zastavil, protože co je Švejk vlastně za postavu? Zjevně musí nějak patřit k naší povaze. Na druhé straně vyvolává takový tak rozporuplný postoje, že tam něco jako musí být, ale co? Proč intelektuálové říkají hlavně ne Švejk? Hlavně ne Švejk prostě. Proč někdo jiný řekne, jistě jedině Švejk? Jedině tento postoj vlastně dává smysl. Já si myslím, že to je proto, a to je vlastně ta stínová nebo ta světelná část. V té stínové části Švejka to znamená, ano, jsem vlastně zbabělej, nemohu vlastně žít to, pro co jsem se narodil, a hrozny jsou kyselé, teda oni asi kyselí nejsou, ale já na ně prostě nedošáhnu, tak teda kyselí jsou. A proto je to jistý typ úniku, útěku. Ale zároveň, nevím, jestli jste to zachytili, mě to fascinovalo a potvrdil jsem si někdy, že to opravdu tak bylo. Hitler řekl, že v SS nesmí být jediný Čech. Ani jeden. Mohlo by to znamenat konec třetí říše. To on ještě nevěděl, že přijde stejně. Jo? Ale tenkrát, když ještě myslel, že ta třetí říše bude tady na těch jako tisíc let, tak řekl, jediné, co by nás mohlo vážně ohrozit, a přítomnost Čechů v jednotkách SS. Já jsem to schválně studoval a opravdu to tam bylo tak, že Maďaři tam mohli být, Slováci tam samozřejmě byli, Rumuni, jo, spousta různých jako jiných národů, ale Čech tam nemohl být ani jeden. Čech by rozvrátil tu organizaci. Proč? A to je vlastně to, proč je potřeba ptát se na to, co ten Švejk vlastně může znamenat reálně. Jo? Když teda odmyslíme ty intelektuální výklady, které říkají to, co jsem řekl předtím, jo? Že je vlastně zbabilec, který není schopný čelit svýmu osudu. Ve skutečnosti bychom mohli říct, že Švejk je vlastně mistr zenové meditace. Neboť ovládá dokonale koany, ne ty východní, kterým tady nikdo nerozumí, ale ty naše. Já řeknu jenom jeden příklad, který mě fascinuje, protože když se podíváte na Švejka, ale nemyslím teďka jako vlastně na takový ty, že to je další věc, jo. Existuje něco, čemu se říká apotropaický eufemismus, a to znamená, že odvracíme určitou sílu tím, že ji přejmenováváme. Proto bych řekl, že ten nápad, aby Švejka ilustroval Lada, byl geniální. On z toho udělal právě ten stínový aspekt. No, on tomu vzal tu sílu, té meditace. Že najednou je to takový jako ňouma. Takový přitloustlý ňouma s červeným nosem. Prostě. Já Hrušin vždycky říkal, jak může hrát prostě Hrušinský skvělý herec, ale jak může hrát jako tenhle ten model toho Švejka. Protože když se nad tím zamyslíte, když si to fakt přečtete, jediný, kde jsem se setkal s opravdu s pozoruhodnou interpretací, je Jan Werich, který ho četl. Tak tam to není ten pitomec, to není ten směšný panák. Jarda říkal, zkuste si to představit v reálu. Jo. Kdo je Švejk? Švejk je člověk, který vám říká věci, které nechcete slyšet, ale stejně posloucháte. To přece není možný, aby vám to povídal takový jako mrťafa,
hospodě. Jo? Říkal pan Landovský, hovno, řekl Švejk, aby vstoupil do diskuse. Hovno, řekl Švejk, aby se mohl zapojit do diskuse. Prostě, rozumíte? To není možný, aby ten člověk neměl v sobě něco fascinujícího. To nejde. No, to je nepředstavitelné. A pak jsme si říkali, že Landovský by byl vynikající na tuhle tu postavu. Tam by, opravdu, tam by to bylo jako srozumitelné, tam by se to člověk najednou uměl představit. Když se na to podíváte psychologicky, tak Švejk je zvláštním způsobem neosobní. Naprosto neosobní. Nedá se říct, že by v těch situacích se neúčastnil, ale nemáte nikdy dojem, že by přistoupil na drama. Nikdy. Všechny situace vyřeší způsobem, který vypadá jako, že to nejde, ale on prostě v klidu prochází jak nůž máslem celou tou situací. A já miluju ten, že jo, tam je ten, řeknu jenom tu jednu pasáž, protože tam je to vidět. Jak oni jedou tím vlakem a najednou ten Švejk říká, tady ty brzdy ruční. To mi říkal tenhle ten, který tam, že dá k tomu tu omáčku, tam je to, ten, co ty psi a takhle. A on říkal, že ty brzdy nikdy, že oni nebrzdějí vlastně ve skutečnosti. Teď se tam potom vede ta debata, pak je tam ten zřízenec, který řekne, ne, to je přesně prověření, ty brzdy velice dobře. No já vím, ale to mě to říkal tady ten, že vůbec právě, že to je jenom tak na oko a ve skutečnosti to vůbec nebrzdí. Pak nikdo neví, co se to vlastně stalo. Někdo za tu brzdu zatáhl. Ten zřízenec okamžitě řekl, to byl tady ten pán. On celou dobu mluvil o tom, že ta brzda nebrzdí. A to je jediný moment, který jsem teda já našel, kde Švejk skutečně udělá něco jiného než obvykle. On řekne, já jsem to neudělal, já přece nejsem žádný rošťák. Tam on jako jedná osobně. Pak víte, že je vysazený, ten mu dá ty peníze, ať potom, až to vyřešej, tak ať za ním přijede tam a tam. A Švejk řeší takže tam jako nechává odjíždět jeden vlak za druhým, pije pivo taky jedno za druhým, pak mu dojdou peníze a pak to někdo řeší, že opáč, tam je nějaký voják, úplně ožrali bez peněz. A když ho vyšetřujou, tak on řekne, prosím pěkně, poslušně hlásím, že se mi stala ta nehoda, že jsem pil jedno pivo za druhým, až všechny vlaky odjeli a došly mi všechny peníze. Tam je zvláštní totiž, že když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak nikdy nevíte, co si on myslí. Nikdy. Vy jenom víte, že on perfektně zrcadlí vše, s čím se setkává, způsobem, který ty lidi uvádí buď do stavu nepříčetnosti, nebo do nějakého stavu zuřivosti, ale nemůžou s ním vůbec nic dělat. On nikomu neklade odpor. Nikdy. Zásadně ne. Jako, když se zavřete mě, samozřejmě. A tohle ještě málo. Ještě přidejte. Jo, jako v tomhletom smyslu bych řekl, že by tam, on to psal moc pěkně pan Calábek, on říká, ano, to je mistr hluboký meditace, který je natolik v tom těžišti, že on je jakoby v tom oku uragánu a kolem něj se dějou šílené věci, které on jakoby uvádí do pohybu, ale přitom se toho pohybu nezúčastní. Jo? Jako kdyby v tom byla jakýsi zvláštní typ odpovědi na tu otázku, co teda má dělat ten král, který přišel o to království. Asi zřejmě vlastní nevědomostí, že jo? Protože jak říká Jung, pokud nějaká významná věc se ztratí z vědomí, potom se nutně musí projevit jako osud. Neboť je významná. Kdyby nebyla významná, tak se prostě ztratí. Ale jestli připustíme, že někde v našich buňkách je něco jako těžiště, řeknu to ještě z jiné strany, jo, abychom si líp rozuměli. Jak říkám, vyhejbám se rituálnímu nářku. Je ohromný rozdíl mezi takzvaným velkým národem a malým národem. Už jsem to tady dneska několikrát zmínil. Ten rozdíl je skutečně veliký. Je zajímavý, že když mluvíte s Rusem, tak nemáte moc pocit, že mluvíte s tímhle konkrétním Rusem. Ale mluvíte s Rusem, s příslušníkem ruskýho národa, ruský říše. On, pokud chce uplatnit nějaký argument, tak řekne nás mnogo.
To mi asi říct moc nemůžem, že jo? Vlastně mnoho. Němnožko. Ale podobně to má Francouz. I ten Angličan to má vlastně podobný. Jako příslušník velkého národa ve smyslu psychologickým, tedy individuačním, má jednu obrovskou nevýhodu. Pro ně je strašně těžký uvědomit si sebe skrze tu říši, kterou on jako reprezentuje. Jo? To tady bývalo i za dob starého Říma. Že jako římský občan něco znamená, jakožto římský občan, ale téměř nic to neznamená jako ten jednotlivec. Jo? Znamená to něco jenom jako římský občan. Takže já jsem si vždycky říkal, kdybych se tak jako představoval, že jak se ty lidi jako rodí a ty duše, že jo, tady jako putujou a ten člověk se třeba znovu narodí a že ještě všechno třeba nepochopil. Jo, to vždycky říkal ten jeden člověk, že ty proč jako vlastně ty moudrý z nebe nepadají, no. To je právě ten důvod, protože jsou moudrý. Proto oni nepadají z nebe. Takže my, když jsme tady, jsme jako spadli, něco nám trochu chybí, přišli jsme se sem něco naučit. Spadli jsme se sem, abychom se něco naučili. Takže jako nepředpokládejme, že tady budou po planetě běhat samý budhové. Takže se je něco učí, že jo. A mně vždycky přijde, že když ta duše tady by jako začínala, tak pravděpodobně bude začínat jako příslušník toho velkého národa, aby vůbec se začala učit existovat. Máš zvládnout jenom, že tady je nějaká gravitace a teď ten čas běží a jsou různý časy. Je čas, který normálně třeba se říká, že trvá hodinu, ale když přijdete do školy, tak myslíte, že hodina vlastně trvá 45 minut. To, než jako začnete chápat, tak může trvat několik životů. Pak zase rok, jo? Rok má jednou 10 měsíců a jednou 12. Školní rok má 10 měsíců. A je to rok taky. Takže to se všechno člověk učí. A kdybychom si představili, že se učí ještě mnohem zajímavější věci, mnohem jemnější a hlubší, tak se zdá, aspoň to je moje teorie, že narodit se jako Čech do tohoto prostoru, který jsem tady velmi jako, takovým jako hrubým způsobem vlastně zjednodušujícím se snažil jenom přiblížit, jenom popsat, tak z mého pohledu tohle už vyžaduje velmi individualizovaného jednotlivce, který se nemůže holedbat tím, že je Rus, ani že má atomovku. Mohl by takhle zmáčnout čudlík a všechno to vlítne v povětří. Ani jako vlastně nikoho moc neovládá, ani z nikoho nic nevysává, nějak moc. Taky nějak, jo, ale zase tak moc taky ne. Takže se mi zdá, že to je, že ten Švejk, ten obraz toho Švejka, tak jako by dejme tomu každý ten Němec v sobě mohl mít toho Fausta, každý ten Řek možná někde v sobě nějakého toho Oidipa, tak potom tedy ten Čech v sobě možná někde nosí toho Švejka, to znamená tu bytost, která zůstává v tom těžišti, málo čím může skutečně vládnout, spíše je ovládán a nějakým způsobem manipulován a přesto si chce uchovat nějakou autonomii, nějakou svoji autonomii. A to je ten možná jeden z těch způsobů, jo? Kterým se to teda děje. Jo? Já bych ho jako nikomu nechtěl doporučovat, protože si myslím, že třeba pro Poláka by bylo dost obtížné jako uplatňovat metodiku Švejka. Ku podivu ten román je rozšířený po celém světě, jo? Takže v tom asi něco univerzálního taky bude. Ale mám dojem, že nejlíp můžeme rozumět třeba my, jo, jako v tom prostoru, ve kterém žijeme. Tak to je jedna úroveň, ze které je možné se na archetypy této kotliny podívat. A pak mě napadlo, já nevím, jestli znáte knihu, která se jmenuje Genové klíče. Já jsem se na ní díval přednedávnem, protože jedna klientka, no ani ne klientka, paní prostě mi napsala, jestli o tom něco vím a na něco se mě ptala, tak se spolu jako píšeme, povídáme si a ona mi píše, a Genový klíče znáte? To je strašně zajímavá věc. Tak jsem se do toho začal dívat, mám dojem, že to bude asi zajímavý studium. Napsal to právě shodou okolností Scott, takový pán nějaký, což je ve Skotsku. A já jsem to tady neřekl explicitně, ale možná, že to nejsem jediný, kdo to takhle vnímá,
ta určitá paralela mezi jako českou mentalitou a mentalitou třeba právě tou skotskou nebo irskou tady opravdu je. No, a dokonce to říkají i oni. Jo, že něco tam jako je takovýho, jako podobného. Ty genové klíše vychází z něčeho, z takové kombinace, že jo, astrologie a určitý fúze těchto směrů. Myslím, že i Ting tam je použitý docela jako zajímavě. No a kdo si se podíval na českou, teda tam použili jako výchozí bod ten 28. říjen. 1918. Jako, že to, co jsem tady říkal já, to je starší historie, jo. Ta má hlubší kořeny a myslím si, že je jako v tomto smyslu obecnější. Ale ty genové klíče teda by se mohly týkat tý modernější, novodobější naší historie. A tam je položená otázka, co teda pro ty lidi, kteří tady žijou, je charakteristický. A mně se tam líbí, že každý ten genový klíč si můžeme představit jako vlastně nějaký kořen, nějaký kmen a nějakou korunu. A ten kořen je většinou ten stínový aspekt určitýho charakteru. Pak je ten kmen, to je to, co vlastně může se žít ve chvíli, kdy to vystoupí na světlo, kdy si to uvědomím. A pak je ta koruna, která sahá už do toho nebe. Jo, proto je to jakoby stejná kvalita, stejný směr, ale v různých vibračních úrovních. Tam jsou čtyři, jo, charakteristický, jakoby pro nás, že bychom si to tak řekli. Ten první, já to určitě si nespomenu, ale snad si vzpomenu aspoň na některý. Ten první říká fantazie, předtucha, předjímavost, vyzařování. Je to strašně zajímavé, když se na to podíváte z tohoto úhlu pohledu. Stínový aspekt tohoto klíče je fantazie. To teda znamená, že žiju v tomhle prostoru a můžu o něm vytvářet spoustu fantazí. Jedna z nejzajímavějších českých fantazí říká, tady nemůže nikdo se realizovat. Nikdo. To musíte ven. Do Ameriky nejlíp. Tam si všimnou, jaký jste genius. Teprve. Velmi typická česká fantazie. Velmi rozšířená, velmi charakteristická. Tady vás ušlapou. Ta závist česká, ne, tam nemůžete vůbec tady existovat. Musíte ven. Někam takhle. Jo? Kdybychom si představili, že to je stínový aspekt této úrovně a že její reálný projev je jistý typ předvídavosti, protože fantazie se nemusí zabývat realitou. Jo? Proto je to ten náš špatný rys. Jo? Proto on pro nás je vlastně negativní. Ale ve chvíli, kdy realitu vezme v potaz, tak je z toho najednou předtucha, předvídavost. A pokud bychom toto ještě víc posunuli, no tak je to schopnost vyzařovat do prostoru to, co jsme. A nemusíme jako čekat, až si to někdo všimne. Důležité je, abychom si toho všimli my, že abychom byli schopni to nějak žít. Pak je strašně zajímavý další aspekt, který říká arogance, vůdcovství, skromnost. Jo? Ve stínovém aspektu je to arogance, dost jako typická pro tu fantazii, o které jsem tady mluvil. Vůdcovství, to by byl ten moment, kdy člověk je schopen už nějakým způsobem sám sobě vládnout, tedy opanovat se, a skromnost, když dochází k tomu, kým ve skutečnosti je. Protože vlastnost skromnosti je často chápaná jako úkornost. Skutečná skromnost říká, jsem toto, ani víc, ani míň. Jo? Vím, kdo jsem. Nechci víc, ale nedovolím míň. To je skromnost. Někdo by tomu řekl třeba přirozený sebevědomí. Takže tyhle ty úrovně jsou pro nás charakteristický. Jo? Pak mě velmi zaujala bezcílnost, kde je domov můj. Bezcílnost. No jo. Jenže dalším aspektem bezcílnosti je jistý druh totality,
Tedy, toho říkají, to je na úrovni daru, jo? Na úrovni stínu je to bezcílnost. Na úrovni daru je to jako totálnost. To už je něco jiného. Jo, to znamená, nedávno jsem o tom mluvil s tím člověkem, který se mnou mluvil o šamanismu a on mi říká, hele, jaký je vlastně rozdíl mezi normálním člověkem a mezi šamanem? Já říkám, ten rozdíl je neviditelný, ale spočívá v tom, že šaman dává vše. Běžný člověk si vždycky něco nechá pod polštářem. Jako normální člověk. Vždycky si něco nechá jako pro sebe. Šaman dává všechno. To je ta totálnost. Jo? Taky je to v nás. Jo? Je to jako dar, který máme. Ta schopnost dát vše. Bezcílnost, totálnost, absolutnost, nebo něco takového, to je charakteristický hodně proto znamení lva. A na úrovni koruny, tam, kde už to sahá vlastně do nebe, je to nesmrtelnost. Jo? Bezcílnost, absolutnost, totálnost, nesmrtelnost. Když bychom se na to podívali z tohoto úhlu pohledu, tak si myslím, že je jedno, jestli, nebo i když jako mně se teda zdá, že to je charakteristický jo, pro tenhle ten svět, pro tuhle zemi, ve který žijeme, ale mně se na tomhle úhlu pohledu daleko víc líbí to, co jsem se snažil naznačit i v těch úvahách předtím, že totiž každý si vybírá a volí, jestli bude žít tu stínovou část a jestli ji bude podporovat rituálním nářkem a pláčem nad tím, co zase jako se stalo a co zase na nás ušili, anebo jestli bude vlastně ji využívat na úrovni toho daru, to znamená, budu to žít, budu to praktikovat, budu to realizovat a možná se dotknu i toho nebe na té úrovni nesmrtelnosti. Pak je tam ještě jeden strašně zajímavý aspekt, to je ten čtvrtý, a to je sobectví. Sobectví odpovídá altruismus na úrovni daru a nezištnost na úrovni toho nebe. Jo? To znamená, že nejdřív se musí žít to sobectví, abych pochopil, že nikam nevede, a tak teda začnu žít ten altruismus. To je taky dobrý, je to určitě lepší než sobectví, zcela bez debaty, ale furt je to ještě nějaký typ nějakého praktikování a pak dojdu k té nezištnosti, která je toho vlastně jádrem, že jo? Která zatím všim je a je přirozená, nemusí se k ní člověk ani nutit, ani o tom přemýšlet, prostě to tak je, jo? Protože našel to v té své přirozenosti. Takže na úrovni těch genových klíčů možná jste zachytili, že to tam taky jako je. Jo? Je to řečeno třeba jiným jazykem, jinými obrazy, ale je to něco, co nás vlastně sjednocuje, je to něco, co je pro nás charakteristický. Poslední, co bych k tomu řekl, a pak bychom se mohli pustit do nějaké diskuse, jestli vás to něčem zaujalo. Já miluji jeden kreslený vtip od Renčína, který tohle celý shrnuje do jednoho obrázku. Nahoře říp, mám dojem, že to je tam někde, kdo ví, kde to je, to takový kopec nějaký, tam stojí takový jako božský postavy, je tam ten nejvyšší, ten má kolem sebe ten trojúhelník, kolem něj jsou nějaký archanděle nebo kdo. Pak je taková mezera a tam stojí takový jako v takových těch staroslovanských, mají ty provazy takhle uvázaný, jako zamračeně to celý sledují. A ten nejvyšší říká Češi, velice zajímavý kmen. Škoda, že tu nebyli, když jsme tvořili svět. Mohli dobře poradit. Snad to cítíte podobně, že se v tom zbíhá vše, co už bylo řečeno. Tak jako s takým hezkým vykřičníkem i s otazníkem zároveň. Tak má k tomu někdo něco, co není buď toho... Já vím, že tohle je téma, který je vlastně hrozný, protože nejtěžší je vždycky jako vyvarovat se na nacionalistických vášní a tyhle těch nesmyslů. Ano? Mě by zajímala jedna věc. Když jsi mluvil o tom, že jsme jako Češi, nebo tady jako ten náš národ, jako ten je prozíravý. A jak je možné, že se tak snadno necháme opít rohlíkem, nebo koupit za párek a pivo a kuplivu? Samozřejmě jak jo, neříkám, že všichni, ale většina bohužel, jinak by to nevypadalo asi
tak, jak to teďka vypadá nahoře. A za druhé, jak je možné, nebo odsud plyne určité množství kolaborujících lidí, protože v každé té době, ať tady byl Násek nebo Bolševík, tak bylo dost kolaborantů, kteří prostě samozřejmě spolupracovali, předpokládám asi kvůli vlastnímu prospěchu. Víte co, já právě jako skutečně, tohle už pro mě lehce spadá do té úrovně toho rituálního nářku, který, jako, já neříkám, že není opřený o něco reálného. Já si jenom jsem přesvědčený o tom, že tohle vlastně, jako věnovat pozornost, jako tímhle směrem jí zaměřovat, se mi zdá vlastně velmi neužitečný. Připadá mi to jako hodně podobný, jako když zalejváte plevel. Nevím, jestli jste to jako si toho všimli, jo. Plevel roste úplně sám a hodně, jako hojně. Vůbec nepotřebuje naší péči. Ba právě naopak. Pokud plevel něco potřebuje, tak potřebuje být jako protrháván, vytrháván prostě. A nejlépe i s kořenem. Prostě vzít ho, vytrhnout, hodit na hnůj. Tam poslouží skvěle. Transformuje se prostě v živiny. A když to nedělám, tak ten plevel, on vlastně udusí ty ušlechtilejší rostliny, které jsou mnohem zajímavější. Třeba růže. Jo? A ty zase naopak tu péči potřebují, aby mohly růst, aby z nich vyrostlo něco lepšího. Takže pokud vlastně vy se na to díváte takhle, tak je to jako kdybyste zalejval ten plevel a tím pádem potom jako budete těžko hledat ty růže. A mně se osobně zdá, že tenhle úhel pohledu je v něčem jako neúplně užitečný i proto, že ignoruje některé fakta a ty fakta jsou zjevný. Kdyby totiž ten svět byl opravdu tak strašný, jak se nám to pořád vlastně snaží ty manipulátoři jakoby sugerovat, tak si myslím, že nemůžeme tady takhle sedět. To by nebylo možné. Ani bychom tady nebyli vlastně. Ve skutečnosti těch sil, které jsou tvořivý, které jsou harmonizující, je ohromné množství. A to, že jsme přečkali miliony let, a pořád ještě vlastně jsme schopni nejenom, že existovat, ale dokonce bych řekl v jistém smyslu jako potenciálně být velmi zajímavýma lidskými bytostmi. Rozhodně za to nevděčíme tomu, o čem vy jste mluvil. Tomu za to nevděčíme. To jsou překážky na této cestě. Ale to, čemu za to vděčíme, jsou ty síly, které to konstituují, které to harmonizují, které to drží pohromadě. A těch je rozhodně mnohem víc, ale prostě méně třeba nejsou tak hlasitý. Často jsou velmi neokázalí. Jako, a navíc ještě říkám vždycky, ten příklad snad bude trochu srozumitelný. Přitažlivost černé magie spočívá v tom, že když někomu jako nastavím nohu, tak se hned můžu radovat z toho, že upadnul a rozbil si hubu. Ale když mu přeju něco dobrýho, tak já většinou nemám kontakt s tím, jo, ten výsledek ani není zaručený, je pro mě vlastně neviditelný a je proto vlastně v tomhle smyslu tenhle ten typ té energie jako není tak vidět vlastně. Jo? A navíc je přecházený s takovým divným pocitem jako samozřejmostí. To je prostě normální, no, co jako, pohodě. Jo? Zatímco, když někdo někomu nastaví nohu a on upadne, tak to vidím hned, že jo? To poutá tu pozornost. Jo? Proto si myslím, znovu to říkám, nemyslím si, že je užitečný jako toto pěstovat. Mnohem užitečnější je pěstovat vlastně tu pozornost a tu vnímavost vůči těm věcem, který normálně přecházíme bez povšimnutí jako samozřejmosti, ale nejsou to vůbec samozřejmosti. Někdy lidi vyprávějí o tom, že když se dostali do těžkých životních situací, tak teprve tehdy uviděli kvalitu lidí, jako který možná považovali za pitomce nebo nevím za koho. A najednou to uviděli prostě. Jo. A setkali se s tím. Mě vyprávěli lidi, kteří zažili koncentrák, že prostě jako ku podivu, jako náš národ,
tam uměl přežívat jako ku podivu velmi efektivně, a to ze dvou důvodů. Jo. On říkal, západáci, ty byli každý sám pro sebe. Když mohl někomu ukrást chleba, tak to udělal. Protože nechal si ukrást chleba, budeš v ohladu prostě. Já mám teďka víc jídla, mám větší šanci přežít. Jo, jako takový ty Slovani, ty východnější právě, Rusové, Poláci, ty prostě umírali společně. Jo, takhle prostě tady ty seš nemocný, no tak jako si tady k tobě lehnu prostě do bláta, budeme plakat spolu. A vlastně umřeli společně, jo, jako v jistém smyslu, neříkám, že to je totéž, je to pravý opak, ale vlastně to taky není moc užitečný. Zatímco ty Češi prý měli rozvinutou schopnost, vidím tě, že jsi upad, tak ti pomůžu, protože teďka ležíš a nemůžeš se postavit. Ale jestli se na mě chceš začít věšet, tak to ne. Já ti pomůžu, aby jsi se ty postavil na své nohy. Jo? Zvláštním způsobem i tady je jakýsi vyrovnávání těch těžišť. Jo? Není to jenom ta východní, taková velká širá duše, jak říkal pan Eval Šorm, že jednou přijel nějaký, myslím, Nikita Michalkov, to byl nějaký režisér ruský, za Komančů ještě přijel do Prahy. A volal mu, říkal, já jsem v Praze, musíme se setkat. Jo, teď týden 14 dní furt se jako neozýval, tak ten Šorm mu zatelefonoval a říkal, a zvedla to jeho manželka. A on jí říkal, prosím tě, ten Nikita je doma? No je doma, je. No on mi říkal, že se nějak máme potkat a furt mi jako nevolá. Co dělá Nikita? A ona říkala, co by dělal? Leží v posteli a pláče. Jo, to je prostě jiný typ širé slovanské duše. A v tom jsme opravdu my jako západnější. Jo? V tom jsme opravdu jako lidé. Ale takže takhle to vnímám já. Proč nás ta schopnost kooperace opustí vždycky ve chvíli, kdy pomine krize, když se spadneme do rituálního násku, kterým ty negativy jsme jenom posilujeme, živíme? To je jako velmi komplikovaná otázka, sám si kladu moc krát. A nemám na ní vůbec žádnou jasnou odpověď, mně jenom to prostě připadá, že každá síla může existovat tím lépe, čím víc je vědomá. A v podstatě do určitého typu moudrosti spadá to, že nejenom, že usiluju o harmonii, ale jsem schopen tu harmonii taky udržovat. Protože harmonii vlastně musím udržovat navzdory silám, které tu stojí proti té harmonii, ale jsou to zcela přirozené síly. Já nemůžu prostě říct entropii, která rozkládá vesmír prostě, aby odešla. Je přirozenou původní součástí vesmíru. V čínské knize I Ching je nádherný obraz, jsou tam ty obrazy dva. Jeden se jmenuje rozpad a jeden se jmenuje mír. A jsou hned vedle sebe, to myslím 10 a 11. No tak ten rozpad, ten vypadá tak, že dole je země a nahoře je nebe. Běžný člověk, který není v tomhle jako není s tím obeznámen, se podívá na tento obraz a řekne, tady je všechno v pořádku. Dole je země a nahoře je nebe. Tak to přece znám. Ale čínská kniha I Ching mluví o vnitřních konstelacích. A říká, toto je obraz rozpadu. Protože to je vlastně podobný stav, jaký je mezi mužem a ženou. Když se muž staví nahoru a žena dolů. Protože ve skutečnosti ženský princip, ta matka země, klesá pořád dolů, a ten mužský nebo ten yangový, to nebe, stoupá pořád vzhůru. A mezi nimi jenom narůstá vlastně jako díra, propast. Jo, proto je to obraz rozpadu. Zatímco ten obraz míru je přesně opačný. Nebe je dole, země je nahoře. Oni říkají, to je moment, který můžeme zažívat na jaře. Kdy duch se jakoby vstoupil skrz tu smrt zimní, vstoupil do té země, a on teď vlastně stoupá vzhůru, jo, v těch pupenech. Úplně to vidíme, jo, že to je ta kreativní konstelace. A tu oni označují jako mír. A říkají, že člověk, který jako pracuje na své harmonizaci, tak samozřejmě usiluje o tento typ konstelace. Jo, aby našel v sobě jako tenhle ten typ jakoby ustanovení těch sil.
a zároveň říkají, nemyslete si, že když už se vám to podařilo, takže kdo ví, jako, jak se z toho můžete radovat, protože vy to musíte prostě udržovat. Jo? Navzdory těm silám, které soustojí proti tomu a rozpadají, jako působí ten rozpad. Jo? Jinými slovy, je fajn, že se člověk dostane do určitýho typu harmonie, ale pokud to není vědomá harmonie, tak to zase znovu odejde, rozbije se to. A vesmír pracuje tak, a to jak uvnitř, tak vně, že vlastně pořád zkoumá míru vědomí této síly. Jo? To znamená toho, jak s tím člověk pracuje. A pokud to není dostatečně vědomí, tak to bude znovu jaksi procházet zkouškami. Jo? To je vlastně... Já víte, je hloupý tady sahat vlastně k příkladům jako politickým, ale když uvažujete o tom, jako proč vůbec lidi jako dávají svůj hlas něčemu, o čem už dopředu vědí, že je to bude vlastně trápit. A já jsem s těma lidma mluvil, já jsem se na to i ptal a oni mi to jsou schopni opravdu i říct, že takhle to je. Tak jsem najednou musel jako sklonit se před tím, argumentem, který ten člověk vám většinou neřekne, protože je to pro něj podvědomí, on to vlastně si neuvědomuje, ale tuší, že peklo, který už zná, je vlastně bezpečnější, než to, který ještě nezná. Ale to znamená, že ten člověk jako nejedná vlastně úplně vědomě. Jo? To, na co se ptáte, má taky kořen v tom, že tento prostor je ještě hodně, a kdo ví, jak dlouho ještě bude, prosycen strachem. Je sycen strachem, který jsme se naučili. Dítě není manifestací strachu. Dítě je manifestací lásky. Ale tím cvičením, kterým tady prochází, všichni jsme se narodili jako děti. Všichni, tak tady jsme. Každý z nás to takhle jako zažil. A mně se zdá, že nemůže být vyšší výraz důvěry a lásky, než to, že ta bytost se takhle malinká, prostě nahá, narodí do tohodle toho prostoru. Mezi atomové bomby prostě. To nemůže být výraz strachu. Jo? To se naučíme. To se potom teda naučíme. A tak možná, že pokud byste hledali nějakou cestu z toho ven, tak... Asi se to teda zase odnaučovat, no. Ty naučený reakce toho strachu. Já třeba tvrdím, vím, že je to jako směšný, ale tvrdím, že jediný, co skutečně můžete dělat, je prostě vědomně přistupovat k druhým lidem. To máte v rukách. Když na vás někdo vybafne, tak nemusíte hned utíkat. Když vás někdo chce rozčílit, nemusíte se nechat rozčílit. Když vám je dokazí náladu, nemusíte si nechat zkazit náladu. To je ale, vím, že to může vypadat jako, že to je velmi malý, ale ve skutečnosti se mi zdá, že to je jako veliká moc. My, když hrajeme představení 4 dohody, já miluju ten moment, že tam na začátku přijdou ty lidi, hlavně chlapi, takhle sedějí. Manželka prostě. Dost. Že jsi mě dvakrát za rok vzal do divadla. No jasně, prostě, to tady nějak vydrží. Pak mi zase půl roku klid. No. Tak s tím tam jako přicházejí. A ono je hrozně jako hezký, když můžete vidět, a někdy se to, většinou se to vlastně daří, taky jsou opravdu zarputilí, který tam nedávno tam chlap seděl, ten celou, seděl ještě chudák v první řadě. Já nevím, jestli manželka nebyla sadistka, když ono to může být. To je jako ten vtip, že jo? Jak masochista říká sadistovi, muč mě. Sadista říká, ne. Tenhle ten tam seděl prostě úplně opravdu, to bylo zoufalý. Ale většinou vidíte, a to je na tomto krásný, když najednou se ten člověk jako uvolní, ty koutky mu jdou nahoru, začne se usmívat, dokonce tu svoji ženu jako vezme třeba za ruku, pohledí. Nejvíc tam, když mluvím o tom, jak se ty partneři masejí žora vzájem. Vidíš jako Věro, no.
vyvoláváme hádku, abychom z toho druhého vycucli tu energii, že jo. No, ano, to víš, že víš. Jo, a najednou jako jenom tohle, to málo, prostě přeladí ten prostor. Jenom to prostě přeladí. Já vím, že mě pak říkají lidi, vydrželo mi to několik dní. Pánu zaplať. A pak třeba dojde na to, že může sám si to ladit, jo? Že sám může vědomně vlastně pracovat s tímhletím naladěním a nemusí prostě pořád, jak říkám, přenechávat jako kompetence za svůj duševní stav někomu, kdo je absolutně bez jakýchkoliv kompetencí, což je zjevný. Myslím i lajkovi. A kdy jsou pro nás naděje teď třeba děti posledních dvou generací, nebo tak rozené prostě po tom roce 2000, že se nedají tomu strachu tak naučit, jako jsme se třeba nechali my? Já myslím, že to je vlastně velká naděje a mám dojem, že v tom je jako opravdu nějaká cesta. A dokonce bych řekl, že to už není ani úplně jenom naděje, že to je docela zjevný. Protože jako velmi jako slibným příznakem jsou ty hroutící se pedagogové. Dřív se vždycky hroutili ty děti, že jo? Teď už se hroutí pedagogové. Zaplať pánu. Tak má ještě někdo k tomu nějakou poznámku? Já se ještě vrátím jenom k těm dětem. Jo. Tam jsou totiž samozřejmě, že pro nás je, a to je to, na co se taky často upíná ta pozornost, my často vlastně vnímáme u těchto generací, těch dětí, že oni vlastně vynikají jednou věcí, a to je nepřizpůsobivost. Jo, určitá vlastnost, která se tady testovala tisíce let, je přizpůsobivost. Teda, jo. Dokonce i inteligence bývala označovaná jako schopnost se přizpůsobit. Jo. I Jung o tom velmi často jako mluví jako o nějaké kvalitě. A oni často tuhle otázku spíš demonstrujou. A to je moment, kdy skutečně mohou být označováni jako porušení nebo narušení. Protože vlastně my nejsme zvyklí nahlížet do mysli toho otráveného živitele rodiny, který prostě přijde fakt jako, on už je tak schnilej, že mu to připadá normální, jako stav. Zatímco ten jeho syn je velmi vnímavý a citlivý a proto to zpočátku vypadá tak, když teda ten otec přijde domů, tak tady nějaký dítě mlátí hlavou do zdi. Samozřejmě, že to, že někdo je otrávený hluboko a habituálně, nám připadá mnohem normálnější, než to, že někdo mlátí hlavou do zdi, že jo? Ono se to mění teprve ve chvíli, kdy tam dochází k nějaký komunikaci, což je jedna možnost léčivá. Kdy například ten terapeut tomu muži řekne, víte co, zkuste si představit, že on zrcadlí váš stav. Jo? To už samo o sobě toto připustit je pro mnoho lidí jako nepředstavitelné. Přesto se to může stát. Jo? Znám ten případ, kdy ten chlap řekl, ten terapeut mu řekl, víte co, tak než půjdete domů, tak obejměte strom. Půl roku mu trvalo, než vůbec jako byl ochotný připustit takovou kravinu. Obýmat strom prostě. Tak akorát, že kluk furt mlátí tou hlavou. Že? Takže ono to docela člověka motivuje. Jestli třeba náhodou by to jako nemohlo s tím něco udělat. No. Tak chlap jde domů, obejme strom. Když přijde domů, tak syn prostě se chová úplně jinak. A teprve v tu chvíli to může pro někoho něco znamenat. A začíná se vydávat tou cestou. Jsou hodně lidi, kteří vám řeknou, že když se jim narodilo první autistické dítě, tak to brali jako stigma, jako ostudu, jako něco, co je jako deklasuje vlastně ve společnosti, protože ty děti se chovají jinak. Jako velmi nestandardně, velmi nestandardně. A vlastně ona říkala, teď se mi narodí, teď mi čekám třetí, doufám, že taky bude autista.
Jo, už to mají, že ona pak si všimne, že kluk je telepatický, že jo, ona takhle jede autem, v hlavě jí běžou nějaký myšlenky, teď si říká, tohle je teda ale kravina. A zezadu ten syn řekne, tohle, ale mami byla opravdu velká kravina. Jo, tam komunikace probíhá už prostě jinak, no. A mně se zdá, že nejcennější jsou ty případy, kdy ten v uvozovkách problém je natolik integrovaný, že se z něj stane vlastně už schopnost jako sama o sobě vypovídat. Tedy je tu nějaký filozof, je tu nějaký autor, který to sepíše, nebo o tom mluví, jo? Nebo nějakým způsobem to manifestuje. A najednou můžete to jako vidět, jo? Takzvaně je to objektivizované. A některý z nich už píšou úžasný filozofický statě. Jo, protože prostě nestane se, že všechny to zlikviduje a že všichni zůstanou v této fázi, jako by ty jenom nepřizpůsobení. Jo, pak už jsou lidi, kteří to nějak zpracovali. Jo, hodně autistů vám řekne, a oni jsou z těch indigových dětí, že jo, jako, oni vám řeknou, jasně, první roky mýho života bylo peklo, ale dneska už jsem schopný o tom něco říct. A to, co o tom můžu říct, může pro vás třeba být užitečný. A čtete to a žasnete. Jo, kdy právě třeba nějaká paní, že už píše takový svoje jako statě a jsou fakt moc zajímavý a ona říká, mluví právě o tom přizpůsobení. A oni jdou tak daleko, že řeknou, jediný důvod přizpůsobení je ohrožení, přímý ohrožení života. Pokud se přizpůsobujete v jiných situacích, ubližujete sobě. Jo? Takže to je, v tomhletom si myslím, že skutečně během dvou generací může se situace na této planetě tak radikálně změnit, že si to dneska ani ještě nedovedeme představit. Protože ty děti, těhle dětí dojdou zase ještě dál. Jo? To, co... stihnou ovšem. Pokud to stihnou. Tak jasně, že vždycky jsou ty dvě jako... Jo, tady zároveň je tady ten starý mrtvý svět, který jako, jak jsem to tady řekl na začátku, málo kdo takhle vám u stolu řekne, že jeho problém je, že je méně cenej, řekli vám, můj problém je, že jsem nejlepší, že jo. To je ten můj problém, jako. Takže potom samozřejmě, že ty síly, které pořád ještě jako ovládají jako určitou úroveň tohoto světa, rozhodně nelze podceňovat. Ale zároveň jediné, co zase s nima můžete dělat, je, že se od nich osvobozujete vnitřně. A zase se vracím k té jednoduché myšlence, dokud mě ovládá strach, tak mě tyhle síly ovládají. Jo, protože nakonec, až půjde takzvaně tlustí do tenkejch, tak se rozhodnu na základě strachu a ne na základě srdce. Jo, ale pokud budu schopný rozhodnout se na základě srdce, pak hosana. Jo, a může to vypadat velmi jednoduše. Jo, velmi jednoduše. Žádný drama to velký nemusí být. Ale říkám, ono... Tím, že tohle, dřív se tohle to dělalo spíš jako jednotlivcům, ale dneska se to děje vlastně plošně, jo. Což znamená, Jung by asi musel říct, že o tom je rozhodnuto na úrovni nevědomí. A jestliže o něčem rozhodne nevědomí, tak to je duch hlubiny, který mu můžeme jenom naslouchat. Protože ono svým způsobem je to pak už jedno. Člověk má pak už jenom jedinou volbu a to je, jestli se toho bude účastnit. Protože ten pohyb už je prostě jasný. Jo, to nemůže změnit ani národní koncern, ani Coca-Cola. I Coca-Cola je vůči tomu prostě bezmocná. A to je nějaká síla. Tak jo, ano? Jak se ta síla nepřizpůsobilo, já zase musím být na další postoji ohraničená, protože jako se ten člověk postoji kooperovat, jo? Víte, já nevím, jestli přesně rozumíme tomu, o čem je řeč. Nepřizpůsobivost není jako impertinentní póza. Jo, to by byla spíš jako nepřizpůsobenost. Ale nepřizpůsobivost vlastně v tom vnitřním slova smyslu znamená neochota přestat být sám sebou. Jestliže někdo je sám sebou, pak se blíží tomu tvaru, troufnu si to říct, kterým ho stvořil tento stvořitel, kterým není ani vy to nejste, ani já to nejsem. Ta nepřizpůsobivost znamená neochotu nechat ze sebe dělat něco jiného, než jsem. Jo? Zatímco nepřizpůsobenost
znamená, nejsem vůbec to, co jsem, to ani nevím, co jsem, ale rozhodně teda tady odsud jako neuhnu. Jo? Mně se hrozně líbil ten příklad, protože žádno, na té politice je to někdy strašně zajímavý vidět, toho pana Grosse, který, když jste jasně mohli vidět, že jeho duše říká, seber se a běž pryč. Seš někde, kde nemůžeš bejt. Prodral ses někam, kde vůbec jako, kde tě to likviduje, zabíjí tě to prostě. Jo, ale to ego říká, a to je ta nepřizpůsobenost, tady ale budu, že to myslím upřímně. Jo? A to je to nepřizpůsobenost. Jo, jsou to prostě dvě kategorie. Nepřizpůsobivost a nepřizpůsobenost. Zatímco ten, kdo je nepřizpůsobivý, ku podivu jsou s ním daleko menší problémy, než s těma, který jsou nepřizpůsobený. Protože ty, který jsou nepřizpůsobený, potom nutí ty ostatní, aby se přizpůsobili jim, jestli mi rozumíte. Zatímco ten, kdo je věrný sám sobě, praxe učí zcela zjevně o tom, že když jste vy na svém místě, pro který jste se narodil, tak ani nikomu nic nezávidíte, nikdo to nezávidí vám, nikdo vás z toho nemůže vyšoupnout. Nemůže prostě. To je vaše místo. Ve vesmíru je jenom jedno. A to jste vy. Jo? A takových je tady miliardy. A když najdou to svoje místo, tak čemu by se dál přizpůsobovali? Pardon, jste tady něco... Dobré, já jsem chtěla jenom reagovat, jestli můžu ještě na to, co jste říkal. Co se týče nepřizpůsobivosti a nějaké kooperace a souvislosti s tím, já jak to vidím zvlášť u těch pomilených generací a z mojeho hlediska, protože já jsem z lidí, co se narodili po milénu, tak smysl jednoho pro jeho vlastní identitu a právě pro tu nepřizpůsobivost a vyjádřit sám sebe, z mýho pohledu spíš pomáhá, abychom mohli víc spolupracovat a být jeden kompaktní celek a právě pomoct té změně. Takže myslím si, že je fakt důležité za prvé vyzvihnout ten rozdíl mezi mě, jak jste to říkal. Ano, ano. A z mýho úhlu pohledu opakuju, právě ta vlastní identita a ta individualita do řekněme té zdravé míry je to, co nám paradoxně pomáhá těm mladším generacím být společně a být si rozumět a být měnit věci. No, děkuju, že to říkáte, protože já myslím, že ta zkušenost skutečně takováhle je. Že ten, kdo je sám sebou, nebude jinýmu bránit v tom, aby taky byl sám sebou. Naopak bude šťastný. A vím, že mě fascinovala ta matka, že jo, která řekla, že její syn, malinký syn, prostě, když ona na něj se jako rozčilovala, zvedala na něj hlas, tak on jí řekl právě, ta odpověď prostě jeho byla, mami, jak se k sobě můžeš takhle chovat? To je úplně jako jinde. Jo, to je úplně jako jiný level vlastně pohledu. Ano? No, dochází docela často teďka k cestám našich lidí do Amazonie za Indiány, oni sem, jo, ale říkají, že vlastně Amazonie, to je prostě světa, který je zpřece Evropy, je propojování a takhle, tak je tam paralely. Hodně lidí od nás jezdí tam, do Amazonie, taky amazonský indiáni jezdí k nám. Oni říkají, že Amazonie je srdce světa a my jsme srdce Evropy a že to je ta paralela. Že je tam paralela, dochází k jakému porozumění na hlubší úrovni, taky mezi lidma, takhle rozlišní kultury. Ono, já si myslím, že tam zase určitě to je tak, a ten fenomén je zjevný. Hodně lidí tam jezdí, hodně lidí odtud zase jezdí sem. Já se setkávám jako terapeut spíše s lidmi, kteří s tím mají potíže. Určitý. A ty potíže mohou pramenit z jednoduchého faktu. Já musím nejdřív být hodně dobře zakořeněný v sobě a ve svém prostředí, abych mohl
začít čerpat inspirace odinut. Budu totiž v tom těžišti a budu jim dobře rozumět. A můžu je klidně integrovat, asimilovat. Proč ne? Ale pokud nejsem zakořeněný, tak naopak budu fascinovaný tím, co... Já jsem slyšel mnoho příběhů, jsem si někdo lupnul ayahuasku a jak hnedka věděl, jak to, jak to je ve vesmíru zařízený. To předtím to jako nevěděl. Teď to najednou ví. A spíše potíž v tom, že hledá imitačně něco, co jakoby nenachází prostě tady. A v tom jsou problémy. Jo, dokonce jeden z prvních jako vážnějších, jedna z prvních vážnějších krizí, myslím, že to bylo v helenském světě, známá z naší historie, se projevovala takzvaným duchovním turismem. Jo, duchovní turismus. A já vám musím říct, že mě by samozřejmě daleko víc zajímalo, protože, a já vidím třeba, jak se jezdí ty indiáni, a vždycky by mě zajímalo, který to oni jsou. Jako. Jsou to ty podobný těm zmateným Evropanům, který nevědí, co by měli kde jako hledat a tak tam někam zmizejí v pralese? Nebo jsou to ty, kteří jako skutečně jsou jako v tom těžišti? A jestli jsou v těžišti, proč teda jezdí sem? To já nevím. Jo? Já to nevím. Já jsem se s pár z nich setkal, nebyl jsem si úplně jistý, že si rozumíme. Řekli mi pár věcí, které se mi zdály fascinující, ale zároveň jsem měl dojem, že se v našem světě trochu ztrácejí tito lidé, celkem naprosto pochopitelně. A samozřejmě ta úroveň, o které mluvíte vy, že Amazonie je srdce planety a že Češi nebo tento prostor je vlastně srdcem tohoto evropského světa, pokud toto je tak hluboce ukotveno ve vědomí člověka, pak nemůže mít žádný problém. Naopak, pak toto setkání bude velmi inspirativní a velmi užitečný. Ale pokud toto ukotvení jako bytostně není v té rezonanci, není v té auře toho člověka, je spíše jeho takovým přáním, aby to tak bylo, pak nastanou problémy. A jak říkám, já se setkávám spíš s těma problémama a někdy nejsou úplně malý. Někdy jsou poměrně nepříjemné. A druhá věc, která s tím duchovním turismem samozřejmě je spjatá, a slyšel jsem mnoho příběhů právě od svých klientů, že najednou ten, kdo tam se vám jakoby věnuje, nemusí nutně být ten právě opravdu jako hluboko ukotvený šamán. Může to být člověk, kterýmu se líbí vaše peníze. Třeba i víc než to, co jako jinýho tam taky přinášíte. Takže já si prostě myslím, že už všech těch aktivit je nesmírně významný, jaký je skutečný důvod, skutečný motiv, skrz který to člověk dělá. A myslím, že je rozhodující. My si právě myslela, že nehledáme to společné, ale že hledáme to exotické, to, co je úplně jiné, než známe my. Dyťo? Jaké procento lidí jede do Amazonie hledat nějakou paralelu? No takhle, já bych to nechtěl podceňovat, protože jako mám jako desítky vlastně klientů, kteří procházejí tímhletím procesem a myslím si, že vůbec to nejsou jako nepoctiví lidi. Jo. Spíš se mně zdá v mnoha případech, že jsou jako trochu vlastně zmateni, nebo nejsem si úplně jistý, jak hluboko jsou zakořeněný v realitě. Jo, to já prostě nevím, já to kladu spíš jako otázku. Prostě žádnou jako jasnou odpověď na to nemám. Ale konec konců, pokud vím, často se to děje za pomocí takzvaných účinných látek a měl jsem dojem, že o účinných látkách u přirozených národů vlastně, že jima pracuje ten šaman. Právě ten, který zná tu sílu. A navíc ještě musím k tomu poznamenat, že ten nejsilnější šaman není ten, který potřebuje ty látky. Vždycky od nejstarších dob nejsilnější šaman byl ten, který jako tu extázi, ten stav té transcendence, je schopen dosahovat vlastní psychickou silou. A to platí ve všech kulturách. Ať je to ta naše, nebo ta jejich. Jo? Ale oni samozřejmě
protože jsou mnohem blíž té přírodě, tak mají, tak tento prostor je pro ně daleko bezpečnější. Jo, oni ne jako ten Ikaros, který vylítnul velmi vysoko a taky může velmi hluboko spadnout. Jo, což je Evropan. Jo. Mě nejvíc ze všeho zaujal ten Otto Placht, myslím, že se jmenuje Malíř, který beru jako poctivýho chlapa, který tam odjel, líbilo se mu tam, tak se tady na to vyprd prostě a tam žije, vzal si tu Brazilku, že jo, a prostě opravdu to jako realizuje, to není turismus. Jo, to je nějaká cesta. A on právě nějak vyprávěl, že ta jeho žena, že jo, která tam nikdy jako tady nebyla v té Evropě, tak on sem jednou jel na nějaký, s někým tady potřeboval něco vyjednat, tak jsem prostě přijel a ona mu řekla, já pojedu s tebou, protože chci vidět ten tvůj kmen. Vydržela tady 2 dny, sebrala se a odletěla zpátky a když se vrátil on, tak byla velmi nakvašená, vůbec s ním jako nechtěla vlastně mluvit. A řekla mu, jestli mi nevysvětlíš, odkud, kam a proč se pohybují ty prázdné obličeje za těmi skly, tak nemůžu s tebou dál žít. No, tam bych řekl, že byla docela dobře naznačená ta jakási rozdílnost. Jo? Vyhněme se hodnocení, jo? Že to asi každý zhodnotí, jak potřebuje. Ale bylo tam jasně ukázané, že tam je nějaký rozdíl, jo? V tom základním jako přístupu k té existenci. A to je rozdíl, který se strašně těžko překonává. Já jsem byl vždycky v tomhle tom takový jako hodně konzervativní a vím, že i když mi někdo vždycky říkal, proč jako neemigruju, tak jsem mu říkal, ty, kdybych jako chtěl žít v Americe, tak se tam asi narodím, ne? Tak když jsem se narodil tady, tak to asi znamená, že chci žít tady, ne? Jako tak ať si tady mávají praporama, jakýma chci mávat, jako. Tak, až se budu chtít narodit jinam, no tak se tam narodím, prostě. Narodil jsem se sem a hotovo, jako pro mě to tím jako končí vlastně ta otázka. Jo? Já to mám takhle jednoduchý. Ale nikomu neberu jako jeho samozřejmě touhu experimentovat. Pardon? Těm Čechům, že se chci vrátit, kde máme ty lety? Čech, ale... To je zajímavý, že jo? Já si osobně myslím, že, a to je dost často to tak je, že vždycky v těch mytologických úrovních se jako na něco zapomíná. Je zvláštní, že v tomhle případě, když zkoumáte tyhle ty dvě energie, dokonce jsem od nějakých autorů, kteří zkoumají to praslovanství, někde se dočetl, že původně Čech vůbec neznamenalo jako národní příslušnost, ale stav vědomí, určitý druh zasvěcení vlastně, určitý druh zasvěcení. A samozřejmě, že třeba Jarda, že jo, Dušek, ten má zajímavou teorii o tom, že ten Čech vlastně je to Čchy, to je ta energie. Jo? Já bych zase řekl, že Čech a Čich, že jsou si jako blízko. Jo? A jo, a zase je to jako opravdu jakoby kořen nějaký energie. Jo? Ta energie Čchy a ten Čich, ono to spolu opravdu souvisí. Jo? Souvisí to s tou první čákrou, že? A s tím jakoby ukotvením v té realitě. Nepochybně. Jo? Ale potom Lech, který jako tam taky je a na který se často zapomíná, myslím, že by musel znamenat, jestliže teda Čech znamená energie jako taková, potom si myslím, že Lech by znamenal to světlo, tedy to, ta energie, která se sama vidí, jo, která o sobě ví. A to, že jako jeden tak trochu jde jinam než ten druhý, už tam je určitý problém. Ale slyšel jsem potom jako dodatky k těmhle těm mytologickým verzím a oni vždycky jsou nějak jako opřený i o nějaký kus reality. Tak jako hora Říp, že jo, opravdu existuje. A když tam přijdete, tak můžete být překvapený. Tam byl takový výborný chlapík, který se tam stará o tu rotundu a na ní je takový zlatý kříž pozlacený. A on říkal, běžte se podívat na ten kříž, kolik tam je zářezů od těch blesků. Jo? A ten kříž, říkali, teď ho nedávno ho zase spravili. Jo? Je to prostě, já když jsem tam byl, tam, když můžu, tak na kole si třeba jednou za rok tam udělám vejlet, když už se mi to bohužel chvilku nedaří. Ale vyjedete tam nahoru, na tu horu Říp, tam je ta rotunda,
na ní je ten pozlacený kříž a byl tam takový chlapík a ten říkal, 2 měsíce je to opravený a těch zářezů už je tam 8. Protože ta hora prostě ty blesky přitahuje. No, je to tak. Takže jako asi proto, asi tam něco jako je. Jasně, že pak vám fyzik řekne, no to ložisko prostě železní rudy, nebo tam je. Jo, to je jako železo přece přitahuje blesky, to je jasné. Ale ať si to každý vysvětluje, jak chce. Každopádně tento typ energie zvláštním způsobem souvisí s městem, který se jmenuje Kouřim. Nevím, jestli to víte, tam je takzvaný Lechův kámen. Ve městě Kouřim je Lechův kámen a váže se k tomu právě dovětek toho mýtu, kdy na té hoře Říp se teda praotec Čech rozhodl, že tady teda to bude, že tady je to strdí a tyhle ty, že to tady pěkně strdí. A Lech tam nějakou dobu zůstal a potom řekl, hele, mě to, já půjdu ještě kus, jo, já se ještě půjdu kouknout, jako jak to vypadá jinde. A mýtus praví, že Čech ho požádal, aby až na to místo dorazí, aby zažehnul velký oheň a on uviděl, že on už taky našel to místo. Jo, proto se to město jmenuje Kouřim. Jo, protože on tam zapálil velký oheň a podle toho kouře, to byly ještě ty indiánský signály, si tenkrát lidi dávali, tak vlastně ten Čech uviděl, že ten jeho bratr, ten Lech, že už má taky to místo. Jo? Takže v tomhletom smyslu bych řekl, že ten mýtus jednak ukazuje na jakýsi patentní problém, zda ta energie skutečně sama sebe vidí a zároveň říká, že nějak ano. Jo, že nějaká možnost tady určitě je. Tak to jsem rád, že jste to připomněla. Ten je Lech. Dokonce to některý lidi odvozují od toho slova lux. Jo, jako by ta světelnost, jo, tam ta jednotka světelnosti. A je zajímavý, že tyhle ty slova právě jsou indoevropského původu, skutečně. Jo, že mají tady ten kořen. Light. Jo, tam je, jo, že všude tam je jako tenhle ten kořen. Tak jo, přátelé, myslím, že zvon nám dává zprávu. Já mám to tak. Ano. Uvažoval jste někdy o tom, že byste mohl být Jung? Když jsem byl mladý. Ale teď už nemá tak věku, jo? Ne, to byla narážka na to, že to Jung znamená mladý. Ne, já jsem o tom nikdy vážně neuvažoval. Dobře, začnu. Tak děkuju. Ale radši ne. Ne, víte co, tam o tohle to tam vůbec nejde, jo? Protože identita má různý úrovně a nějaká identita, která se týká duše, je samozřejmě v kontaktu s nesmrtelností a s věčností, ale identita, která se týká jako tohle zrození, má jiný charakter a on člověk se nikdy nemůže jako podruhý narodit. Žádnej. To nejde. Jo, ta duše ano, ta duše nese ty inkarnace, ale ten člověk je každý jiný. Jo? A byl by to i nesmysl, protože v tomhle případě bych jako si teda, kdyby to tak mělo být, tak bych si nárokoval, že dojdu dál. Jo? Poněvadž, jejda. Vidíte to? S takovýma věcma si nezahrávejte. No ne, vy jste s tím začala. Máme výjimka. Ne. Ne, je to skutečně, myslím, že je to zbytečný. Čeřit tyhle energie. Tak jo. Přátelé, přeju vám, ať se máte moc krásně, ať máte dobrý, hezký život. A pokud tenhle večer vás trochu aspoň smíří s tím, že žijete v Českomoravské kotlině a trochu zmírní naše tendence k rituálnímu nářku, ale třeba naopak vlastně bychom si mohli uvědomit, že v nás je i nějaká docela zajímavá kvalita, tak to bych nepovažoval za ztracený večer ani pro sebe, a nejvíc samozřejmě pro vás. Tak se mějte moc krásně. Děkuji.